Vítám vás u prvního dílu mojí nový Let's Play série na hru Prince of Persia Warrior Within. Já jsem Jotfix a včera jsem dohrál v podstatě Prince of Persia Písky času. Takže následuje tenhle ten díl. Popravdě, co bych k němu řekl, já si nějak vůbec nepamatuju, jestli jsem ho hrál. Protože tohle menu mi třeba vůbec nic neříká. A vůbec... Nevím, uvidíme ve hře, tam si na to snad vzpomenu. Jako já k tomu nemám moc co říct, prostě jdeme hrát, já se na to strašně těším. Dáme normální. No jasně. Titulky mám snad zapnutý, doufám. Pak ho to pro nás sleduje. Nějaká tma, stín nebo něco? Český dubbing tam teda samozřejmě mám. Když koukám, že je docela potichu, takže to dám víc na hlas potom. Ouhu. Sakra. Jo, tak na tuhle týpku typanu dělala jedna ta cosplayerka cosplay. Ja. Teď už to dává smysl. Teda hodně pěkný cosplay to byl teda, ale uvidíme teďkon. Tyhle, tohle si vůbec nepamatuju, přitom já mám pocit, že jsem hrál ale všechny. Okay. Stisni E. Aha. Tak to nebylo, to vůbec nebylo buknutý. Moc pěkný. To je dobrý kombo. Přístup
čelem k nepřítelství si space. Jasně. Přístup čelem k nepřítelství si space. Ty vole, no tak tohle bude drsný. Staň! Rozdělím. Zatím se mi nejvíc líbí tohle kombo. Usek hlavu. Tohle taky není špatný, no, jako rozsekne, ale... No. Co to kurve? Vždycky někde někdo bojuje a... No jasně! Ona totiž ta slaná voda bude strašně dobrá, ty vole. Musím zplomatovat. Ty vole! To dobré hustý. Už se na to těším. Tady nikam ale nejmůžu. No jasně, ale... No jasný, to už jsme udělali. Teď potřebujeme jít dál, ale... Takže asi na kameru by to chtělo nebo něco. Dobrá. Fuck. Jdu krás. Dobrý. Škoda ty grafiky, tyjo. Tady by mohli remasterovat tyhle ty věci, protože... Ta princezna vypadá fakt velice pěkně. Nebo nevím ani, jestli je to princezna popravdě. Kdo mi kdo to mluví, jestli oni umějí mluvit, nebo... No, to mluví ta ženská, podle mě. Začal modlit. Ty vole! Oh, fuck my life! Fuck it! Co mám dělat? To mi řekni ty! Ty krásu, tak tohle bude brúser. Mám docela málo životů, ale se budu moc vracet. Ty ale proč mi vůbec nefunguje kamera na tohle to? Ty vole, ona sekne mě? Potom co jí přeskočím tu kurvu? Oh yeah. Okay, tohle docela jde. Antivýkon, ty vole, no to ne. Má dobrý kombo, ale teda.
svině! No, tohle asi bude prdel trošku. Game over! Ty vole, tady jsou i bossové. Hej, tak tohle ten díl jsem asi nehrál nikdy. To je divný. To je fakt divný, ale ty vole asi fakt ne. Nechápu to. Já měl pocit, že jsem hrál všechny. Ale ne. Oce. Tak se napíno. Plesk. Vyvale, tak co to je? Já nemůžu blokovat nebo co? Takhle si nechat ubrat. Takovouhle bolest si ještě nikdy nezažil. No tak, do prdele! Co to je? Wow. Velice zajímavý. Přes ten fight teda fakt nefunguje. Ale uvidíme. To je o zvyku. Mám dost málo životů teďko na ten souboj. Co to kurva? Děvko. Udělala mi jizvu přes oko, ta svině. Jak to? Tak jo, to si brdel. Ty vole, já to zase posadu. Já nemůžu vracet čas, že jo. Můžeš mi vysvětlit, proč přes ní skočíš a neútočíš? Jak moc mám zmáčknout to levý tlačítko? Oh, bože. Ty vole, něco vám řeknu, to je ukládání teda pěkně vzadu. To tady to budu furt procházet znova a znova a znova a znova. Ach jo. Fuck my life. To je dost složitý boss, ty vole, popravdě, jako. Zlatý Dark Souls, v tomto jste aspoň věděli, co děláte tady, ty vole, prostě. Tam ta typa nakládá, ty vole, a vy ani nevíte, co se děje. Zase mi ubral ten skurvený vaheň, ty vole, bych se pomrdal, ty vole, lol. Prostě musí být nějaká taktika na tu svini. Problém je, že já ji neznám zatím. Jo, nice. Výborně, jestli to jde takhle všechno přeskočit, tak paráda. Sráči.
jsem to zblokoval hned na začátek a... Ne, prostě... Ale já to blokuju! Já už vím, že to chceš udělat, tak to zblokuju a on to stejně nezblokuje. Co tam mám proti tomu nekomu dělat? Ok, možná tohle. Jsi posrala ty sevině. Ne. Ne. On tohle prostě nedokáže zblokovat. Já mám můžu si přesto nechat. Nenech si ubírat. Dobrý. Vírek. Ne! Tohle se nesmí stát. Ne, tak to si děláte prda, že mi to udělá dvakrát a kunda, ne? Tak ty jdi do prdele, opravdu. Už jsem mrtvej, jo? LOL. Tyhle celou dobu to šlo docela dobře a pak to ke konci jsem poslal tak 7x, 8x, vole. Do píči. No, výborně, takže celý díl strávíme, vole, při tomhle tom zasraném bossovi. Tak, to je perfektní. Tady nakonec stejně určitě skončí, takže ta typa na nějak uteče, vole, do prdele a my budem celou dobu hantit. Sakra. Zajímalo by mě, proč nemůžu vracet čas, anebo to neumím ještě. Nevím. Nastavení. Hra. Ovládání. No, pohyb dopředu, chůze. Cčka můžu dokonce. No, Rko, no. Takže, myslím úplně blbej. Tak, jdu se ještě jednou napít. Chceme full HP. Ale obno. Paráda. Prdele! Jdeme na to. Ty vole, netěším se. Dává mi na prdel. Ty vole, vole, prosím, musí dát ještě to jednu ránu. Tohle kombo bych jí zakázal normálně. Proč děláš ty dvě salta vždycky, tyhle by mě zajímalo.
Ty vole! Do kundy. Teda nechci nic říkat, zatím nic moc, teda. Ode mě tentokrát. Tentokrát to dopadne asi špatně. Nevelice tohle jí vůbec nic nebere. Jak to, že jsem to teďkon zblokoval a občas to nezblokuju prostě. Dobrý. Ale to dopadne špatně. Plesk, plesk. Dobrý. Oh. Že bych to konečně dal? Eureka! GG. Jsou vyhlídky. Takže v nás honila vlastně příšera času, podle který bychom měli umřít v pískách času. Logicky. Docela. Ej, já žiju, nechte mě bejt. Ty vole, jestli budeme bojovat s ním klackem. Co tamhle vedle mě leží? Mé meče. Kde mám meče? Ale ne. Kurva, to jsem nestihl ten tutoriál. Moment, byl tady někde? Ne. Ty vole, hlavně mám na popa... Počkat, moment. R3? Co je R3? Nevím, ale mám... Já mám... Invertovanou myš. Kde to je? Jo, volný pohled, normální. Jo.
stejný. Hej, do prdele, já si potřebuju prostě... To ne, já to nechci mít naopak. Volný pohled, to je jedno, tak máme oboje obrácený. No to je jedno, ano. A, už, dobrý. No nicméně tady už budeme asi končit, že jo, takže... Já ještě uvidím. Tady bude vypadat, tady je voda. Nevím, jak se vystřeďuje ta kamera, to fakt netuším. To prostě... nemám nejmenší páru, abych ji měl vystředit. R3. R3 je kolečko většinou, ne? Všichni jsou mrtví. Ale... A za to, co provedla, mi tvrdě zaplatí. Jenom ty jsi přežil. Takže výborně. Jako obvykle. To jsem neviděl. Jasně. Kolik máme? 26? No já to potřebuji ukončit. Nebo bychom mohli udělat delší. Ovládání zůstalo téměř stejný, to jsem posral. No, to nebude na... A tady se ukládá pitím fontány, takže možná, že už jsem tohle hrál. A já mám pocit, že jsem to hrál, ale ty vole. Ano. Uložit. Neser mě. No nic, teď jsme si to uložili, takže to je přímo konec, takže jo, díky za to, že jste se dívali, každý like, odběr, komentář, sdílení, jakákoliv podpora mého kanálu strašně pomůže, potěší a já vám za ní moc děkuju. Pod videem uvidíte, když tak můj Facebook, tak ho nezapomeňte lajknout a my se uvidíme u dalšího dílu, mějte se, čau.